Ptáte se, proč tady se mnou teď není Terka? No, možná právě proto, že Terka je společně se svojí kudrnatou kámoškou režisérkou další scénky. Se 7. A teď zavítáme do 30. let. Do éry filmových velikánů, jako byl třeba Oldřich Nový, Vlasta Burian nebo Adina Mandlová. Právě jim chtějí Septimáni svým vystoupením vzdát hold. Přeneseme se teď s jejich groteskou do kavárny Moka. Podívejme se, jak se milovalo za starých dobrých časů. Přivítejte je prosím potleskem. Helenko, chutí mě upřímně a zjevně dál. Jaroši, řekni mě upřímně, co toho máš. Já jsem rád, že ty jsi ráda. To se dneska hodně žádá. Helenko, chutí mě upřímně a zjevně dál. Poslouchám vás zde, dámy, a musím říci pěkné a zajímavý názor. Škoda jen, že mu vůbec nerozumím. Ale to nevadí. Důležitější jsou vaše oči. Víte, když u některé z žen zřím oči tmavo hnědé, tu se mi nepovede, abych šel spát. A v touze bláhové tmou bloudím po ulicích a srdce při polibcích z lásky chci dát. Pak nechám si zahrát písničku svou o štěstí, o lásce, o očích dvou. Však musí to být jen oči tmavo hnědé, ty nikdo nedovede víc mít rád.
se mně, že jenom ty se mně, že jenom ty se mně líbíš, pak mě poprvé políbíš. Zase platí jen fakta, že ostatní je akta. To ti dám písemně, že při souzení jsme si vzájemně